tam střihával rozhovor Dave. Všichni to nějak těžte. Ano si teda, to bude až potom, že jo? Určitě, jo, dívejte. To je takový jako testováníčko teďka. Celý to tady je takový testováníčko vlastně. Dáme mu ten názor tady. Jo, dáme si chvap. Co? On byl hodný. Ne, byl hodný. Dál ten názor bude být. Spojíš. A spojíš jen tři zvukový stopy. Nebo jako podle toho. Srku, kde máš ten lístek? Ale nemáte. Záběr na toho Wilkinsona a já potřebuji získávat prostor, abych se jako podíval vlastně na poznámku. Co však až to on dokončí, tak může být tečka, může být chvíli, můžete se bavit jen tak a zase víš jako na jedna rozhovor. Prdíš na to? Že to můžou být pauzový, jakože tam musíme jít celou zkusem. Děláš koš, jeď se jasný. Dobře, teď dám koš. Kolik jich dáš po sobě? Teďka dám 4 po sobě. Dobře. Welcome you all here at Bukovec Sports Center.
to hezká hra, hezky se na to kouká. Se mi to, je to super. Změnili jste hru, krásně zastřínáte spora, vidíš, že máš na jednou šanci. A teď, když jste si dvakrát, třikrát vystřelili, tak oni jdou blíž. A vy potřebujete asistenta. Potřebujete, jo? Přesně ta Peťova záležitost na konci. Oni teď budou blíž, dali taky. Když budeš nahoře, budeš mít asistenta, přímě po druhý. Pohodě, jo? Takže hrajeme dobře. Hrajeme dobře, bráníme dobře. Galis! Já jsem to smazal, ty dobré. Vy si rozjednají na blízko. Máš na to, kurva. Máš na to. Nevzdávej to, ty to vzdáš, protože jsi přišel. Ale jsi to mezi rychlejší, kurva, nechlo.